Tak tady náš příběh začíná. Tohle je ona. Dívka Ivona, která utekla z Prahy a našla si ubytování v malé hájovně, kde si v Jeseníkách, u rodiny hajného Janečka. Kdo je Ivona? Jaké má tajemství? A jaká tajemství se ukrývají pod slupkou fungující rodiny Janečků? To všechno se dozvíme v této velké kronice příběhů obyčejných lidí z podhůří neobyčejných hor. Pojďme teď pomyslně spojit naše ruce, vložit je na zaprášené desky této knihy a spolu otevřít a číst první strany této neuvěřitelné ságy. Příběh velmi křehkých větví právě začíná. Dělám filé. Dáš si? Mami, jako opravdu to budeme řešit každý večer? Jako opravdu? Co jestli budeme řešit každý večer? Večeři? No vzhledem k tomu, že dělám večer každý večer, tak i asi budeme dělat a řešit každý večer. No, tak dobře. Tak dobře, jako že si dáš, jo? No ne, já to nechci. Proč ne? Mami, protože jsem vegetarián, tak jako každý večer. A proto nebudeš jíst, jo? Mami, já jsem vegetarián, já nejím maso. A to není maso, to je filé. No, filé je přece maso. Filé není maso, filé je ryba. No, a ryba je přece maso, a já nejím maso. A ryba je přece zdravá, ne? Mami, pořád je to maso. Já už tak nevím, co chceš. Ta kaši si aspoň dáš, ne? Jo, tak tu kaši si dám. Co? Co jsi tam dělala? Kousky krutí šmíky.
Jana! A to je kruta. Kruta je přece zdravá. Jste nějakou ryba. Já teď potřebuji prostě se tak jako nějak, víš, vyčistit si hlavu, karmu, čakry, prostě všechno. Já si nebudu teď dávat nějaký termíny. No jasně, volají mi z práce, jim to neberu, že já si nebudu dávat mobil kuku, nejsem válku. Víš, že to zabíjí 0,023 proměna mozkových buněk za 10 hodin telefonování. No, tak mi to není brát ostatní. Hele, já teď necháš mě domluvit. Já teď prostě potřebuju jako prostě zasít pozitivní semínka své energie, potřebuje nechat klíčit, musím je prostě pohnojit, musím to jako vyplít, pak je musím zase prostě, že jo, jako sebrat, že jo, z té země, očistit je prostě. No, takže pak to musím zase nechat pohnojit, že jo, musím to, jo, prostě musím se o to starat, jako. Ne, a každý, kdo by mi chtěl stát v cestě a prostě posílat nějaký negativní mraky na moji pozitivní oblohu, tak prostě normálně si podvíjí prdel, jako, a zemře v bolestech. No zbohem! Čurák, ty. Ale já se na ně nezvím. Máma je moc smutná z toho, jak se zachoval. Já jsem zase smutný z toho, jak se zachovala máma. Máma brečí. A já jsem zvracel, takže je to jedna jedna. No, právě proto máma brečí, že si vybral tu večeři. Tati, ona mi neřekla, že do té kaše dala šunku. Normálně mě podvedla. Dobře, ale tak si nemusel rovnou vyblít, ne? Trocha masa by tě nezabila. To je fakt výborný slovo, co jste použil, jako nezabila? Tak vy jste kvůli tomu zabili to nebohý zvíře a mě by to nezabilo, to je normální demagogie. No hele, chtěli jste demagogii, tak máte demagogii. Teď byste ale taky mohli dát trošku prostor jiný, demagogicky, ne? Aby měli svůj vlastní názor. Tati, to je demokracie, to slovo, které jsi chtěl použít. Já myslím, že demagogie je přesně to, co chcete, aby to zrovna bylo. Tak se vám to hodí, tak použijete demagogii tam, kde se vám to hodí, že jo? Demokracie. No, to taky. Máme problém s klukem. A jaký? To je asi jedno. A tak třeba by se vám ulevilo, že jo, kdybyste to někomu řekla. My se o tom stydíme mluvit. Tak třeba se vám opravdu uleví, když to někomu řeknete. A mě jako pro matku je to strašně těžké. Jasně, tak to chápu. On se prostě chytil nějaký sekty. A jaký to je blbý? No, on je vegetarián. Vytáčej mě! Ty mě nebudeš poučovat těmhle s těmhle hipsterskýma žvástama. To prostě jako maso je maso, rozumíš? A ryba je ryba. A kruta je stejně zdravá jako ryba, takže nedělej scény kvůli kousku kruty. Tati, zabili jste kvůli tomu zvíře a já jsem prostě proti zabíjení zvířat. A já jsem myslivec. No tak bys měl být radši sticha. Hele, bacha, mami. Bacha, pořád jsi pod mojí střechou, jo? Pod střechou zabijáka zvířat. Hele, moji kamarádi mi do skupiny poslali takový odkaz, kde je napsaný, že za 20 let se tahle ta společnost tak promění, že vy, zabijáci zvířat, normálně budete sedět do vězení. Zabijáci zvířat. No, jasně. No jo, tak nás všechny pozavírejte, to víš, že jo, vy hipsteři. No taky to možná uděláme. No tak to udělejte.
Udělejte to, ještě nás ale budete prosit, víš, tahat nás budete z vězení, aby jsme vás přišli zachránit, až děvočáci zase vyrazejí lovit lidi jako v 65. Tak já nemůžu věřit, že mi tady říkáš tady ty nesmysly a budeš si myslet, že já tomu uvěřím, jako když mi bylo 5 let. Ty jsi u toho nebyl! Ty jsi to nezažil! Ty jsi neviděl tu partu sezazených divočáků tam na horizontu, na nájovnu. Čišel jim to z očí. Víš, to slovo krev. Krev. Já jsem si jistý, Lojza, Pepa, ti jsou si taky jistý, protože oni vždycky, když nás divočáci neslyšeli, víš, tak si to mezi sebou chrotali to slovo. Krev tohle dělali, kamaráde, týdny se na to chystali. Týdny posily přišli až z Orlických hor. Výcvikový tábor jsme po nich našli. No na to za začátku bylo všechno takhle jako zlehonka, ale děsivý to bylo, kamaráde. Já jsem jednou vyrazil, to bylo tak jako 4 týdny předtím. Zase do lesa, jdu po lese a kolem mě najednou slyším takový zvuky. No tak vím, pokoje, že jo. Ale najednou se rozhlídnu a všude z houštiny a zpoza stromu a tamhle za klacíkama a za křoví obklíčili mě divočáci, kamaráde. A já se na ně koukám a říkám si, a Lumíre, je zle. A pak jsem uviděl, že jeden to byl asi jejich šéf, víš, že drží něco v hubě. Tak já se na to podívám, zaostřím blíž. A víš, co to bylo? To byl, kamaráde, můj diplom, nejmladší král honu, co jsem kdy získal, víš. Oni vtrhli k nám domů, jenom aby mě vystrašili, vzali ten diplom, aby ukázali, kdo je tady pán. Pustil sklami ten diplom a objali kruži. Tati, zkoušel jsi někdy vyhledat odbornou pomoc? Prosím tě, odborná pomoc, to ti tady nepomůže. Když se divočák jednou rozhodne, když ho chytí ten amok, ta odborná pomoc ho nezmění. Rád, paní Janečková. Víte co, každá generace má nějaké svoje jako priority. Já jsem třeba přesvědčená, a jeden indický neuvěřitelný guru, Rambakáli Gilgamesh Putna, kterýho já teda jako bezmezně udivuju, tak jsem přesvědčená o tom, že vlastně podstata všeho je jako pozitivní energie. Víte? Že prostě vy, když třeba zabijete zvíře, pošlete do něj tu negativní energii, tak vlastně to zvíře, když ho potom jíte, tak vy do sebe tu negativní energii absorbujete a ono vás potom začne ovládat. Důležité je myslet pozitivně, jako zabít srdce, jako to se dá, ale musíte pozitivně, musíte mu poslat tu pozitivní energii. A do srdce musíš poslat jedně tak kulku 7,65. Když ho chceš zabít, Jelenko, jinak ho nezabiješ. No, ale to právě Ramba Páli Putna, Gilgamesh, tak to právě taky popisuje, tady ve své knížce, kterou mám tady. On právě popisuje, že ta pozitivní energie, že umí zabít. Že když to opravdu umíte, tak nějaká kulovnice je proti tomu dětská hračka. Jo, takže opravdu prostě je to o té pozitivní energii. To si přečtěte, to vám prosvětlí mysl. Jo, tak dobře. Dívej se na to. Tohle jsme celý život kousek po kousku sbírali. A věšili si tady na zdi. To je památka našich úspěchů. To je kronika našeho života. To si bude na zdi věšet, buj si. Krabice od tofu. Když rozumíš řeči zvířat, tak některé věci prostě víš. A ti o tom už úplně zbrat, takže s tebou diskutovat nebudu. Dobře. Já s člověkem, který se mi snaží tvrdit, že si zvěř předává informace ve křoví pomocí zpráv z abecedy z žaludu, tak s takovým člověkem já si taky povídat nepotřebuju. Ty pitomečku, věř si, čemu chceš, ale ty jsi prostě ještě moc mladý. Rozumíš? Ty na to skočíš, ty mu věříš, že jsou to prostomiloučký, miloučký, mírumilovňoučký, hloupoučký zvířátka, že jo? Ty mi skočíš na ty hloupoučky, čumáčky, jo? Prd! Myslíš, že na mají něco za lubem? Mají! A jestli někdo nezastaví, tak budou do roka v Praze, kamaráde, ty budou velet týhletý zemí, celý týhletý planetě budou velet. To je to! Lizo, co se stalo, proboha?
Já si myslím, že zajíci něco chystají. Tak to teda ne. Dokavář tady tomu velím já. Tak to ne. Náboje jsou tuhle, v ceci. Řekni mám mě, ať nachystá obvat. Tati, pro boha už zase vraťte se. Tati! Co se stalo? Ty magoři šli ven, že je nějaký spiknutí zajíců. Bože můj. Tati, kdy neskočí. The woods are lovely, dark and